jít za mazlíkem, jo? No, jít za mazlíkem, odmíkám. Pomalu je tady díra trošku. A za mazlíkem. Tam ne. Můžeme jít dál, jestli chceš. A žádnej zběh, pěkně na brzdičky, je to z kopce. Můžeš jet rychleji, jestli chceš. Ale jestli ne, tak pojedeme takhle. A brzdy. Pašák. A už můžeš přijat plyn, tady už to je po rovině. A šák. Jedu! Tam ne! Oj, brzy!